OK, dámy a pánové. Jsem zde. Ahoj. Ahoj, kamarádi, kurva, nejsem zde. Nemám světla! Tak, teď jsem zde. Já to vydržím. Dobrý, OK. Dobrý, všechno funguje. Dobrý den, kluci, holky a všichni ostatní, ahoj, děkuji za Rýsa, Pepo Meruno, děkuji ti Keksovi za 2 roky, ahoj. Ahoj. Co nám k tomu napsal? Tak je to 2 roky, ufiko pane, čo ti posílám část svojej výplaty, kde na strojáme som tak 3 roky. Dík za čas, aj keď chodíš pozde, haha. Děkuji ti za část tvojí výplatu. No to dělej Herďo Herlové F.U. Putin. Snažím se, snad to je nadále zábava. Ahoj, ozvěna na alertu, jo. Jo, protože víte co, on zvuk plochy se teďka vám pouští do éteru, protože nevím, jak vám pustit hudbu, no. Já už vím. Já se to pustím tady na tomhle počítači. Tak, a je to. Ignoruje Frantu, co? Proč je ten alert 2x? Protože, jak jsem říkal, pouštěl jsem si zvuk plochy a zároveň pouštím ještě do éteru všechno, co jako přijde, no. Nevím, mám ten nový mixák, prostě blbě se to dělá přes Spotify, no. Nemám to nastavený. To se počítám s tím tvým mediašerem, Franto. A nemám teď k němu přístup. Co je, proč je tam dáváš ty people talk, but people is not talking, co to? Ty jsi mi nic neposlal. Ty jsi mi napsal akorát koukám divný bugský, tak co? Já fakt nerozumím tomu klukovi. Zkuš cash clear, Tak pardon, já jsem během intra nečetl ten chat. Vyčistil jsem MediaShare. Cash. Je tam furt to connect with Twitch. Prostě ten overlay chce, abych se propojil s Twitchem. Už jsem zkoušel skrze to interagovat, klikat na to, ale nic to neudělá. Link jsem ti poslal a tady píšu. No poslal jsi mi link na ovládání toho MediaShareu. A to mě moc nepomůže, já to potřebuji přímo v tom OBSku. Aby to hrálo. Tak se nečerti a zprav to. OK, lidičky, dneska si dáme novinky. V 8 hodin nás čeká důležitá Kingdom... No, důležitá Warhorse konference. Lidi specificky spekulují, že to bude Kingdom Come Deliverance 2. Já vím, co to je, ale nesmím říct, co to je. Protože jsem pod NDAčkem. Když se na to koukneme. Ale myslím, že můžu říct to, že to bude opravdu jeba. Link na Discord diskus. OK, že bychom konečně měli hudbu. Momentík, já to implementuju. Jinak děkuju samozřejmě, že jste přišli takhle do začátku. Děkuji vám, děkuju. Proč se píše Bope? Jaha. Project Zomboid se mi teďka hrát úplně nechce, no. Mafia 4 ve vesmíru z prvky středověku. Je to tak. Má Warhorse ani nemá práva na to. Na mafii. Ale jako mohli se třeba nějak domluvit. S Take-Two. To je vlastně vtipný, že Take-Two má práva jak na GTAčko, tak i na mafii. Ježíš, co jsem to... Nejsem si jistý skončit, co jsem to provedl. Tak.
Něco jsem opravil. Opravil? Nejsem si jistý. Já mám pocit, že ten link je úplně stejný, a jo. Omlouvám se, že tady musím vyřešit technický potíže zase. Ale bude to za chvilku. Je to pro hudbu chat. Ne, dělá to samý. Dělá to samý, copy text. Media share, smažu to. Bum. Ne, furt to samý. Je to rozbitý, Franto! Proč se OBS chová jinak? To je dobrý, budeme dneska streamovat s tímhle epickým instrumentálním playlistem. Co to kurva je? Top hity Česká republika, proč tam Mařka má venku prdel? Já, mě to asi nezajímá, vypnul jsem Spotify, to začíná krásně. Víte co? Pustíme si, jak pověsili Domsona. Jenom krátké videjko. Důvod, proč se o trošičku zpozdil. Věšeli zbytek naší RDR party. Je tomu tak. Tohle ono. Tak, snad se budeme mít po smrti líp. Poslední je cesta. Mexika. Stahuješ vivat. Hele, dostal jsem na to nabídku. Yeah. Nebyl Oprava. Nemocný byl, ale popraví ho, no. Chce to nějakou smutnou hudbičku k tomu, že? Nevíme. Armando! Ale zdravíčku, jdeme se koukat. Jo, nevěříte, zrovna jsme se vás bavili. Vy nahoru nemáte tady portrét otce? No má všichni, že bys vlastně potkali vašeho předka. Funeral. No já tětám, tětový. Jo, aha, jo, jsem to já. Funeral od Jungbluda. Fakt? A tak dlouho jsem vás neviděl, už jsem myslel, že vám něco je. Takže, než započne samotný úkon, všichni budete informováni o procesu. Kdo z vás vytáhne zbraň jakéhokoliv ražení, dlouhou, krátkou, je mi to uprdele, budete na místě zastřeleni. Nezajímá mě vaše odpověď, nezajímá mě vaše houkání a poprosím vás o trochu důstojnosti. Možná to jsou vrazy, možná jsou to zloději, ale je to jejich poslední vteřina. Opakovat to nebudu. Jistě. Bůh s nima. Amen. Jáši. Takhle skončíme všichni. Takový je trest za napadení Chucka Bullse. Je mi to jedno. Pánové, když napadnu, tak skončím, jo? Je to tak. Je tak. Podstupte a běžte do řady. Vyzývám vás občané hned. Blokáda. Čakublo, ještě nejsi šerej. Podstupte a běžte do řady. Nebudu to opakovat. Jeli ho, vozy. Má jeda je dostá problém. Lepšně, ale skakuje. Drsně, neskakuje. To je trochu s tomi mať. Ty furt nejsi šerif, ne? A co je to vlastně za lidi? Šerif. Dobrá. To je zlatý opasek. To si zapálím. Tak chlape, měj to se dobře. Tak nám asi neřeknu, kdo to je. Žádná jako poslední slova, jak u toho pána, co tu se vyšlo naposled. Dobrý den, slyšíme se takhle? A? Ano.
Tak, vážení občané, dnes se shromažďujeme s těžkými srdce, abychom vzpomněli na nevinné životy, které byly ztraceny kvůli nelítostnému činu vraždy a přepadení. Devon Kermant, Lucas Orton, Jack Kelvin, jejich jména jsou spojena s temným stínem, který padl na naše město. Je důležité si uvědomit, že v naší společnosti neexistuje místo pro ty, kdo porušují základní lidskosti a bezpečí. Trest, Chantaž? Který čeká na tyto pachatele, není jenom potrestání, ale také vyjádřením naší pevné vůle ochránit naší komunitu. Nech dnešní den slouží jako připomínka, že společně můžeme stát proti zlu a zajistit, aby naše město zůstalo bezpečným a spravedlivým pro všechny. Celkem dobrý keci. Nějaký poslední slova, ty keci? Pane Kelvin, vaše poslední slova. To je Kája. Jsem to, že jsem tuhle partnera poznal a mrzí mě, jak to dopadlo. Život. No já. Prach se houpe. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. To já. Ten Thorvald to prostě... On to trefil. Takže F pro Jacka. Šrudná aspoň. Těž, to jsou otázky. Měl už jít Megra. Může Rudnou jít z Megra. Amen, to budou tři popravy, že? Draj? No. Hi, to jdeš aj ty, Fila, nebo co? Já tam vidím dva, jako. Jako, stole přežil. Někdo jde dobrovolně? A tak on tady pan by to přežil, ne? Pan, jak se vede, to je Chuck Bolt. Jste nesmrtelný určitě. Jo, jeden tam je ještě jenom. No, ještě nějaký dole, ne? Můžu spočítat do tří. Zdravičko. Dobrý, jak to hraje, už jsem tam nějak všichá. A i ty jdeš, nebo co? Já? Dík, že ses mě zastal. Nejdu. Kdyby tam byl Phil, tak bych třeba možná to mám. Tady je třetí dole, aha, ještě. To kde vyhrabali, co to je vůbec? Nějaká poslední slova? Teď Lukas bude viset. Jo? Nějaký vyb. Není, máte tak sám s nima. Díky, parto. A chcípni, Eli. Ty mrcho zase. Pás? Tam si shoříš pekle, ty štětko. Které, Eli? Co říkal? Chcípni, Eli. Chcípni, Eli, ty mrcho zasraná. A vy máte sluch jako ostříš. To bylo Eli. Ano, jsem Chuck Bowles. Já ta? Spravedlnosti bylo učiněno zadost. Já to už jste říkal. Podle mě to uslyšíme ještě jednou. Ale já mu věřím, on má takový ten. Ona kdyby věšeli, tak to přežije. Kromě takové lano je houpačka. To bych chtěl ten kovový řetěz. Co kdybychom je upálili někdy? Jak to by radost, no. Ale upalovat se smí jenom ty čarodějnice, to se pak domluvíte s Bonnie. Pane, čeká tě vytrafím, ale jak já? Peti. No, Bonnie, jsi čarodějnice. Já nejsem, blondýna. Jednou si zavtipkuji, jednu. Přeš Bonnie, tak jak s váma. Tady je to. Ale dom jsem měl proslov. To je ten, co mě napadl. Já? Tak to je pravý, ten musí zemřít. Protože ještě žijí, když to napadl. No právě. Děkuji, rád to byl. Nestojím před vámi jako muž zbavený svobody a naděje na pokračování v tomto životě. Byl jsem odsouzen za činy, za které lituji, ale nyní se musím postavit tváří tvář spravedlnosti tohoto světa. Nemám žádné výmluvy ani obhajoby, co jsem učinil. Můj život byl plný chyb a hříchů, které nemohu vrátit ani napravit. Ale ani smrt nemůže vymazat mé vzpomínky nebo zastavit mé sny. Věřím, že každý z nás má nějaký smysl, ať už jen
ten náš život, jakkoliv možná jsem selhal ve svém poslání, ale doufám, že mé utrpení a konec nebudou zbytečné. Možná se mé smrti dostane spravedlnosti, kterou jsem během svého života tak hledal, a že můj osud napomůže druhým najít cestu k lepšímu životu. Nemám žádné zvláštní přání na můj poslední okamžik. Nežádám o slitování, ani o odpuštění. Jen prosím, pamatujte na mě jako na člověka, který se snažil žít, ačkoliv často selhal. Možná jsem mohl být lepším, ale to už je teď minulost. A tak když přijdu o svůj poslední dech, přeji vám všem klid a mír, ať se váš život vyvíjí tak, jak si přejete, ať nacházíte štěstí tam, kde já jsem ho nedokázal nalézt. Děkuji vám všem a s Bohem. Hezky. Naschledanou. Předejte platáš, kurva. Čipujete ještě jim. To je nějak chrchlal, šajzelote. Já, ty vole, no. Mě je zlep. Mě je zlep, na to se nemůžu dívat. Tak nečum. Usníma. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. Já. Jsem čekal, kde to jde. Teď už půjdou do země. Tak, kde je ten čtvrtej? No, to už konec. Ne, to je konec, malý. Ty počítáš do kolika, ty říkáš. Ty vymlátila celý palec. Tak mě to začalo bavit, ne, ty vole, tak kde je dobrovolník? No, to je všechno. To je všechno, kurva. Vypni to. Dobrý. Lmao žije. Dostali CKčka všichni, no. Já myslím, že z té další grupy snad už žije jenom Catherine. A možná ještě ten, Jim? Netuším. Ale... Ellie umřela taky. Co byl, ten je taky mrtvej, ten Michaelin už má dávno kontentovku. Jsem ho tam včera honil. Teda jako po ulicích Sendených jsem ho honil. Bože. Takže ujížděl na povoze. A ten Kai, no Kai, to byl jeden z těch tří, co tam stáli. Kai byl jeden z těch tří, co tam stáli. Tak, já si tam jdu dát ten mediashare konečně, Franta to mezi tím vyřešil. To není tak, že bych vám chtěl pouštět RPčko takhle hnedka z intra, to je prostě tím, že se potřeba nějak vyplnit čas, čete. Tak. Ahoj, pozdravuje tě Nelly a Dan. Zdravím zpátky, I guess. Tak jo. Dneska dá novinky, Kingdom Come Deliverance, pojď nějaký to videjko na vyplnění času a potom, to piči, potom si dáme tady tuhletu jebičku, která před pár hodinama vyšla v Early Accessu. Zalíbilo se mi to tolik, že jsem za to vyhodil 36 euro, Metla nesehnal klíče! Až tak moc dobrý to je. Jo, normálně bych čekal, až to budu mít zadarmo, ale tady, když je to Early Access, i když Metla nesehnal klíč, tak jsem to koupil. Vej ten Manor Lords, či co to? Nevím. Nakonec na to nenašel nějak prostor, no, že? Podpořil si videoherný priemysel. Hej, já to podporuji tím jenom, že to ukazuju. Jak umřela Ellie a co Alex, nebo jak se jmenoval? Alex, ten tam stál mezi náma, ten... Tedy já mám pocit, že ten byl celou dobu Krisa. Hele, a Ellie umřela tak, že ona byla v programu na ochranu svědků za to, že nás všechny nakrysila, protože oni ji v tom vězení zlomili prostě. A proto tady všechny věšili, protože prostě Ellie to všechno jako nabonzovala, všechny ty jména. A to... Prostě ona byla v programu ochranu svědků a Antony, jestli si pamatujete Antonyho, Thora, tak ten s ní dlouhodobě budoval důvěru a vlastně po tom, co jí zvěděli to jméno a tak, tak on byl první, za kterým přišla, aby mu to řekla. A on si nechal na ní schválit CKčko, že mu to řekla, že všechny nahlásila a pak jí bodl do břicha a pak zabil sám sebe. Romeo a Julie. Já se kouknu, jestli to náhodou už není z toho někde video, to by mě docela zajímalo vidět.
Jako hustý, no. Ti jebe, jop, nejebe. Takhle se to stalo. Today, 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 today. Tady máme nějaké... Tady máme nějaké screeny. To, jo, když jsem vám říkal, že RPčko je plný lidí, co jsou na držení, tak jsem vám nelhal. I tady je to ten případ. Ježíš, oni tam dávají plnou prdel random screenu, asi to tam není ještě, no. Když pomalu do ní pronikal, tak začala více vzdychat, ale nepřestala se dráždit, kousla se do ruky, protože je to pro ní až moc příjemné a nechce moc nahlas vzdychat. No. Jako cením tu kreativitu toho, no. Cením tu kreativitu. A to už je podíkali krátý, co to tam na někoho vyskočilo. A to svázání, to nevím, jestli je s tím nějak spojený. Možná to je prostě na random. Co se stalo, Franto? Proč je tam jeden jediný song? Ok, já si to můžu schválit, že? Kdy to je všechno schválený? Je dobrý. To jsem doslova já, když si domluvám první rande. Jo, jakože... Jakože sextuje to takhle, jo? Proč po každý, když vypnu záložku, tak se tak domrdá? No. Tak jo, čete, máte pro mě něco důležitýho? Dneska je první den, kdy HiZ a Vojtěch jsou mimo tuhle tu platformu, takže je na čase, abych si tady rozjel... Abych si tady rozjel ten monopol. Greyzone Warfare. What the fuck, proč to vypadá jak Tarkov? Jo, počkej, Greyzone Warfare, to je od toho, ne? To je od těch... od těch českých vývojářů. V Unreal Engineu 5. To vypadá... Ten způsob, jak jim drží tu zbraň, to vypadá divně. To vypadá hodně divně. Aha. No z tohle to asi nepoznám, ale graficky to vypadá špatně, že? Je to takové hodně zelené. Mazíko, že přišel tak přidat si to na webkam, že a jo, Maz je barevnej, cože? What? Co se stalo? What the fuck? Tak to ono. Nepochopím. OK. No. Nemáte pro mě nic. Jo, Madfinger Games. Madfinger Games pracoval tam i Xnapy. V tomhletom vývojářském studiu. To je hustý, co? Čas zapnout Brunslu. Jo, vlastně, no jo. Já tady vyplňuji prostor, abych chtěl reagovat na Brunslíka. True and real. Je Brunslík online. Jan Brunklík. Možná, jestli dneska zbyde čas, tak bude asi nejideálnější prostor na to zapnout to video od Dukloka s tím Brunklík lorem. Brunklík už není mezi námi, o čem to mluvíš? What the fuck? Aha. Jak F pro Brunslu? Brunsla, sad G. Je to Ivana Brunklíková. Jo, takže on zůstal ženou. Srazilo jí kolo. To jsem viděl tenhle ten klip. To teda není pravda. To teda není pravda. Nesrazilo jí kolo. Ten na tom kole se vodí rozsekal. OK. Jak to vypadá se šerifama, nevím.
Dneska se kouknu na Telegram, jestli odepsal ten maršál nebo ne, a uvidíme. Uvidíme. Je to len ubojí chudák, čo nevětší dalej, ani je nějaká žena. Ale nebudem se o tom bavit. No. Nebo budem se o tom bavit, ale až se v tom budu schopný vyznat. Na jeden den je to Honza, na internetu Linux Drak a občas taky Ivana. Ajo. Už to chápu. Dobře. Tak, jdeme na novinky. Já tam mám nějak divně tu webku, moment. Já to prcám. Teď tím, že je to nahnutý. Teď je to ještě horší! Tak malinkatej zoomík. Dobrý. Paráda. Tak, jak můžete číst titulku? Ten Ukrajinec, který na brněnské zastávce v sebeobraně ubodal jednoho Roma, tak už je pravomocně nevinnej. Státní žalobce se neodvolal. Takže tenhle ten případ je uzavřený, finito, už si nikdo nic neudělá, je nevinen. Tak. Poslanecký sněmovně Babiš řešil migrační pakt, všichni to Rakušanovi vyčítají, protože on byl ten, který o tom jednal a který to vlastně schválil. A lidem se prostě nelíbí, že Česko, kvůli tomu, že nemáme moc přijmutých migrantů, tak vlastně bude muset platit ostatním zemím za to, že ty migranty přijímají, anebo jim s tím pomáhat. Že projevíme solidaritu, buď to finančně, anebo operativně, že jim budeme pomáhat s tím je přesouvat a tak. Rakušan nejdřív tvrdil, že Česko dostane výjimku, že vlastně tam máme spoustu ukrajinských uprchlíků a že z toho dostaneme alespoň jako dočasně výjimku, že se nás to týkat nebude, ale v tom paktu to nikde není napsaný. Takže teďka za to dostává docela bídu a těžko vlastně říct, jak to bude, no. Hlavně od Babiše, nečekaně od Babiše. To už po druhé se tady scházíme na mimořádné schůzi sněmovny, abychom projednali tu největší zradu v novodobých dějinách České republiky. Zradu, které se dopustil premiér Fiala společně s ministrem vnitra Rakušanem. Jde o migrační pakt, který dojednala a prosadila Fialova vláda během českého... On to ani neříká prostě pro ty lidi v poslanecký sněmovně, on to říká pro ty, co se na to podívají na IDNESu. ...předsednictví Evropské unie, a který minulý týden prošel Evropským parlamentem. Odhlasování této naprosto šílené, obludné dohody, která obsahuje skryté uprchlické kvóty a zavazuje Českou republiku přijímat migranty z Afriky a Blízkého východu přesně podle představ Bruselu, může za pár let změnit naš... na kuša. To je dobrý. Ale jako jo, ano, migrační pakt neobsahuje povinné kvóty, co to, o čem to mele ten Babiš. Jako jasný, že Babiš si to zase nafoukne podle svýho, no, klasicky. Ale změnit naši zemi k nepoznání. Fiala s Rakušanem bez jakéhokoliv přehánění vyměnili naši bezpečnost, kulturu a způsob života za neřízenou migraci, explozi kriminality a rozklad naší společnosti, přesně jak se to dnes děje v řadě zemí západní Evropy. Řeknu to tady natvrdo a nebojím se toho. Masová ilegální migrace lidí s úplně jinou kulturou, zvyky a mentalitou je rakovinou, která rozkládá evropskou společnost. Aha. Pokud s touto zákeřnou nemocí nezačneme něco dělat, může se Česká republika za pár let ocitnout ve stejné... Už pomalu si může říkat zvířata, ty vole. ...situaci jako Francie, Německo, Nizozemsko, Británie, Itálie nebo Švédsko. Rakušanova Fialu migrační pakt není lék,
který Evropskou unii vyléčí, ale jed sloužící k asistované sebevraždě Evropy a její kultury. A můj bože. No. Jako za A prostě, ano, je to problém, ta migrace do Evropy, ano. Ale prostě trošičku humánně o těch lidech mluvit, tyhle, přirovnávat ty krakovidě, to je prostě trochu off. Za druhé, prostě ten migrační, jako ten pakt je vlastně o tom, aby se to lépe zvládalo, ti migranti, ne, aby se prostě přijímali víc. To je prostě, to se nastavilo a domluvilo podle toho, abychom se prostě s tím problémem vyrovnali nějak. To zase podává tyhle, jak kdyby se v Evropské unii dohodli na tom, že sem pozveme migranty. A on prostě straší, no, klasicky straší. No a nakonec možná, no tady to máme přímo jako v novinkách, že to tam nikde není napsaný, ale hlavně, jo tady, eurokomisařka se k tomu vyjádřila. Ylva Johanssonová vlastně řekla, nebo tweetnula, že počkej, nechám si to přeložit, jo. Před dnešní rozpravou parlamentu ČR ujasněme si to, pravidla dohodnutá v paktu o migraci a azylu nevyžadují povinné stěhování, a to ani v případě krize. Co je požadováno, je povinná solidarita, finanční nebo provozní. Členské státy mají flexibilitu. Země jako Česká republika, která již projevila solidaritu tím, že hostila velké množství Ukrajinců, bude moci být osvobozena od jakýchkoliv povinných solidárních příspěvků. No, což jako ano, říká to eurokomisařka, takže asi to má nějakou váhu, ale nevím, jestli je to úplná garance. Nevím, jestli to úplná garance, že máme výjimku. Mě zajímá ta výjimka prostě, no. Jako sorry, ale proč by dělali lidi z Afriky bejt v Evropě? Z jakého důvodu, když nám tu jen zabíjejí lidi? Já tomu moc nerozumím, jedou prodávky, akorát dost mi to taky vadí, když to jsou, jak říkáš, taky lidi, ale divný lidi. Tak nesmíš generalizovat, jo, jako já bych neřekl, že to dělají úplně všichni a ono to není tak, že bychom chtěli, aby tady byli, oni prostě se sem přemístějou nelegálně, protože je tady mnohem lepší život než v Africe, než v zemích Blízkého východu, kde je válka, takže se sem prostě jako tlačí na sílu a ty státy se s tím snaží nějak vyrovnat, no. Některý to berou tak, že se snaží aklimatizovat, protože se slitují nad těma válečnýma emigrantama a některý prostě se snaží vypakovat, no. Já řekl bych, že obě tyhle ty přístupy v tom selhávají. Pavle, ty jsi sluníčko, ach jo. Ne, jenom nejsem nenávistná piča, která prostě bude neobjektivně říkat, že všichni prostě, co sem jdou, tak chtějí tady jenom zabíjet, ty vole. Tak jako kurva, asi jako nějaká objektivita, ne? Se asi posral, ty vole, že když člověk řekne, že to není pravda, že všichni tady zabíjejí, tak jsem sluníčko. Zpamatuj se. Tak, jdeme dál. Babiš si přizval další zvířátka. Gigi a Izzy, znáte, byli jsme nakupovat a stěžují si, že zkrátka krmivo, které jsme právě koupili za ceny pana Fialy, je o 30 až 70% dražší než za Babiše. To je šašek, ty vole. 2%, které oblbujete lidi, tak vám to nežerou ani ty psi, že jo, holky? Říkáš, že jo. Gigi. Jú, Babiš je takový sluníčko. No, tady se tváří jak sluníčko, no. Pozvalo je sem Německo, tak ať si to řeší. No. Tak do toho já úplně nevidím, jak to přesně bylo s tou Merkelovou, no. Ale teď je mi úplně jasný, že už je tam nechcou úplně. Dámy a pánové. Vormex, děkuji ti za 50 korun. Děkuji. Co?
3/4 hodiny stream a 0 top do nochat, posílejte mu taky něco chudákovi. Samozřejmě, ahoj Pavle, menší než 3. Kama, jsem včera dostal 20 000 za to, že jsem přišel pozdě v první půl hodině, takže já si fakt nemůžu stěžovat, hele. Já si fakt nemůžu stěžovat, ono to zase někdy přijde. Cajku, já jsem vděčnej, i kdyby za celý tenhle stream nikdo neposlal ani dono, tak mě to vůbec nevadí, ok? Co je to ta KCD konference? Kingdom Come Deliverance. Warhorse Studio. Ukážou novou hru v 8.00. A já vím, co to je za hru a vím, že se máte na co těšit. Takže jestli tady vydržíte do té 8, tak se na to společně koukneme. Však to líknuli už ráno. To je možný, ale stejně nemůžu nic říct. Jo, další DLCčko to bude, přesně, ano. Kingdom Come Deliverance Battle Royale. Tak, tohle mám ještě ze včerejška, tohle... Pellegrini se stal nejdůvěryhodnějším slovenským politikem. Důvěřuje mu... 49% Slováků. Člověk, který říkal... Že nechce s Ficem do vlády si dokázat... To je jedno, měli jsme ten sestřih tady, no. Tak. No, jinak ta soukromá sbírka už dosáhla 1 000 000 eur. Včera jsem to dával do vole, bylo jich tam skoro 400 000 eur. Dneska už je to 1 000 000, takže Slováci se extrémně plácli přes kapsu. No a ten hlavní člověk, nebo aspoň člověk, který ho vnímám jako toho hlavního republikána, který je proti pomáhání Ukrajině, což je speaker, něco jako předseda poslanecký sněmovny americký, tak se vyjádřil k tomu balíčku takhle. Vypadá to, jako kdyby mu Fiala promluvil do duše, protože se s ním setkal Fiala nedávno. A tady je borec zmatenej. Cítím se dost dezorientovaný, jsem jediný, co vedl Mikea Johnsona k tak náhle změně směru. Obdivoval bych ho jako hrdinu, kdyby před 6 měsíci poslal pomoc Ukrajině, ale teď není to poněkud opožděné. Ukrajinští lidé k nám již ztratili důvěru, že sami vyhráli válku. No, lepší než nic. Že by ho ten Fiala překecal, ty vole. Jako, to je snad jediná věc, co mi přijde, že se změnila. A nebo to, že prostě čím dál častěji objevují zprávy, že to Ukrajina prostě nedá. No, ale borec prostě úplně jako začal přesvědčovat veřejnost, že je nutný poslat ty zbraně na Ukrajinu. Listen, my philosophy is you do the right thing and you let the chips fall where they may. If I operated out of fear over a motion to vacate, I would never be able to do my job. Look, history judges us for what we do. This is a critical time right now, a critical time in the world. To je kritická doba. I can make a selfish decision and nemůže dělat sobecké rozhodnutí ze strachu. I'm doing here what I believe to be the right thing. Ale udělat to, co si myslí, že je správný rozhodnutí. A myslím si, že je kriticky důležitý poslat zbraně Ukrajině. A podle těch briefingů, co dostali, tak věří tomu, že čínský prezident Putin a Irán tvoří osu zla. A že Rusko bude pokračovat dál do Evropy. A že radši pošle teďka náboje do Ukrajiny, než později americký chlapce. This is not a game, it's not a joke. We can't play politics of this. We have to do the right thing. And I'm going to allow an opportunity for every single member of the House to vote their conscience and their will on this. And I think that's the way this institution is supposed to work. And I'm willing to take personal risk for that because we have to do the right thing and history will judge us. Mhm. A musí udělat správný rozum, však když se má prakticky omezený budget, toho nemůže podplatit. No. Jde o to, že polovina USA chce úplně něco jiného, víš? Tohle zní jako dobrý člověk, tady tenhle, jako ano, zní to hezky, ale tady tenhle ten člověk to tam už asi tak 3 měsíce blokuje, jo. Jakože Amerika posílala jednu pomoc Ukrajině za druhou, dokud prostě nějak nevyvoutovali předsedu poslanecký sněmovny republikánskýho a sednul tam tenhle ten a od té doby se to zaseklo.
Jo, nevyznám se v tom úplně, ale vím, že od té doby, co se změnil tohle, tak prostě se to zaseklo. Přestala ta pomoc Ukrajině chodit. Začali se tam furt dělat drahoty, vytvářet díly, aby prostě demokrati udělali ústupky zase v něčem jiným. Tady máme lifehack od ukrajinského vojáka. Na větší stabilnosti možná и в принципе отсюда, вот если у нас магазинов нет, у нас просто винтовка. Если магазин, то вот отсюда мы можем нормально все-таки работать. Ага. Господа, такого как в резервисте, вы не увидите. Ну. Терабить, йо. Наконец то мое еще лучше. Tou protézou. Mail, děkuji ti za svůj výká. O můj bože. Já musím skočit na to péro. OK. Tak. Počkej, to... Jo, aha, já jsem si říkal, proč se nehighlight, já tam mám zase ten vyjebanej basic chat. Pokud to ale pošle, tak skončí, protože ho zvolil jenom proto, aby to neposlal. To nevím, tím si nejsem úplně jistý, ale... Je fakt, že ty věrný Trumpovi asi nasere, no. Že jako Trump má na tohle úplně jiný pohled. Ono, kdyby se do toho Američané zapojili, tak jen síla jejich letectva by stačila k zničení většiny pozemní techniky a letectva Rusů. By bylo jen z těch dvou letadlových lodí ze Středomního moře a Baltu. Jo, jenže Američani se obávají eskalace, že jo? Že prostě Rusáci do toho začnou strkat jaderný bomby, no. S čímž vyhrožuje Putin od začátku. Tak, podle meteorologů napadne až 40 cm sněhu. Tady, ano, jsme za půlkou dubna a řeší se 40 cm sněhu. 4 decimetry, skoro půl metru. Je to tak, sice v horských oblastech, ale wow. Mluvme o aprílovém počasí. Ano, negativně se to projeví na zemědělství. Tak, u želvušek, asi víte, proč želvušky... jsou takovej mím, přežijou prakticky úplně cokoliv, myslím, že je zkoušeli aj dát na měsíc. No a teď zjistili, že jsou imunní aj proti radiaci, nebo přežijou množství radiace, která by jiný tvory zahubila. Že to prostě zregenerujou ten damage. Co je to želvuška? To je tohleto. Taková malá mrcha, mikroskopická. Když mi šel atomovce, tak bacha na americké zákony, dle vyhlášky města Chico bude udělána pokuta $500 každému, kdo ve městě odpálí atomovou bombu. Aha, OK. No a pak tady máme Boston Dynamics. Jsme si říkali, že už se tady ukazují takový roboti next level, ty vole, Boston Dynamics dlouho nic neukázali. No, tak sledujte tohle. To je jak už horor nějakej, ty vole. Kámo, to chce jenom nějakou... To chce nějakou thriller hudbu. Já už úplně vidím tu nadvládu těch robotů z toho. Ty krávo. Jo, před tímhle se budem schovávat. Ty vole. A prostě funguje to. To je super, ale hlavní otázka je, můžu s tím mít sex? No, jako samozřejmě, ano. Ano. Jako, co potřebuješ na sex? Potřebuješ do toho jenom vyvrtat díru, ty vole, vyslat to nějakým silikonem a to je všechno. Samozřejmě, že s tím můžeš mít sex. Můžeš mít s čímkoliv sex. Jestli ten sex bude stát za to, to už je jiná, no. Ale jo, to jako nad tím... Sex roboti budou tady do pár let. Nad vlády AI bych se bál víc, když vidíme, jak progresuje. No to taky, no. Samozřejmě, to myslíš, že to bude ovládat. AI. Tak, tady tenhle ten borec prej měl problém se svým Tesla trakem. A vždycky, když to pošle na jakýkoliv subreddit, který se týká Tesly, tak tam dostane ban. Což je docela čurácký, protože dívejte, co se mu stalo.
Jo, bodec má Tesla truck. Nevím, proč by si to koupil, ty vole. Proč by to kurva dělal? A dívejte, jo, tady má plyn na brzdu a tady má teda pedál na brzdu a pedál na plyn. A čím to, co se mu s tím pedálem stalo? Jo, tady měl takovouhle tu... Jo, to bylo na tom nalepený, aby to vypadalo dobře. Jo. A on to držel a mu to sjelo prostě z toho. A takhle se to zaseklo. Takhle se to zaseklo, sjelo to z toho, zaseklo se to tam a prostě on nemohl sundat nohu z plynu, nebo prostě ten plyn se zasekl na maximální akceleraci. Takže... Takže nemohl prostě pustit plyn. Ale naštěstí, když zmáčkne brzdu, tak se to jako override tím. Ale je to vtipný, že taková ta malá pičovina ti dokáže udělat tohleto. A mnohem více vtipný, že ho všude jako zabanujou, aby prostě... Nevím, aby prostě to nebylo špatný PR pro tu firmu. Ale zároveň by to třeba mohlo zastavit nebo zabránit tomu, aby někdo měl podobnou zkušenost a dopadl hůř. Stalo se ti něco podobného, když se nalejí na ty kohele, jako koleje. Kdy vám to přestane být vtipný? Kdy vám to přestane být vtipný, až to někdo napíše po 2000. Po 3000. Tak. Tesla mezi tím, po tom, co vlastně... Počkej. Jak to bylo? Kdo zažaloval Elona, že dostal až moc velkou prémii od Tesly původně? Protože Tesla mu to chce teď vrátit zpátky. On dostal obrovský balík odměn, 1,3 bilionu korun, insane částka, za to, že prostě šéfoval Tesle. A pak nějak jeden akcionář, jo, aha. Zažalovali ho za to akcionáři, vyhráli to, Elon to musel vrátit a teď mu to ta firma chce zase vrátit zpátky. Požádala akcionáře, aby znovu schválili dohodu. Ty vole, jaká drzost. Jo, to mám ještě ze včera. Logitech zkouší myš, na který bude AI tlačítko. Že prostě zmáčkneš tlačítko a začne na tebe reagovat asi chat GPT. AI prompt builder button. AI prompt builder. Rephrase the following text. Co? No, takže tak. Je to Logitech, je to můj partner. Adin Ross. Největší Tateův fanoušek, největší Tateův milenec. A největší kickstreamer. Prakticky. Nejdřív prosil Twitch, ať ho odbanujou. Protože se nemá s kým bavit na Kiku, protože všichni, kteří... jsou jeho kámoši a jsou relevantní, tak streamujou na Twitchi a nemůžou se bavit s Rosem, protože Ross má ban na Twitchi, což by bylo obcházení banu. Andrew Tate se na ně asi nasrál a asi vyhořel, protože napsal na svůj Twitter zprávu, že se vydává na cestu. Čete, vy jste hovada, fakt, můžete přestat koukat na ty cecky. Fakt nechápu. Tak už nemusíte vnímat. A tohle vám taky zavřu. Zasraný reklamy, ty vole. No dobrý. Už tam máte Baumax s kotoučem. S kolečkem. Podle toho, z jakého regionu jste. Tak. Teď si to vylepšil. No, je tam iShow Speed. Ale kozy už tam žádný nejsou, takže pohoda, no. Takže s tím Kikem to, pro Kike to určitě není dobrá zpráva, no. Když je jejich největší streamer, tak nějak nevidí cestu. Však to je targety, tak proč nás za to jebeš? A vy si myslíte, že jakože je na mě targetit prostě reklama na zahradu, jo?
Aha. Tak to je dobře targetit, no. OK. Tohle jsou všechny novinky. Do not guess the game. Nevím. Tohle mi přijde povědomí. Není to náhodou ta hra, co propagoval ten Snoop Dogg? Trošku to tak vypadá. Jo, to je The Finals, ne? Ne, to není The Finals. Nebo je? Ne, to není The Finals. Já tak jebnu to tam, protože proč ne? Escaping, tak počkej, tak to bude nějaký Need for Speed. Neraďte mi čete! Need for Speed... Ježíš, jaký jsou ty nový? Já vůbec nevím. Need for Speed Rivals. Do piči. Kdy to jsou ty nový, tady s těma animacema, co vypadají... Já myslím, že to byly Need for Speed Rivals. Počkej, Need for Speed Unbound, to bylo ono. Need for Speed Carbon. High Stakes. Need for Speed Heat. Need for Speed Underground Rivals, to je ono. Já ty závodní hry mrdám. Vivat má lepší grafiku. Hele, já bych to, no. Já bych chtěl, ale upřímně mě zajímá jiná hra dneska víc. Vivat bude prdel, ten zkusíme. To slovenský GTAčko. Možná. To je Heat, bro. No nebyl to Heat. Nebyl to Heat. No a už to je všechno. To je všechno. Kurva, toho nemám víc na... Do prdele. No. Ježišmarja, na KKáčku se furt jedou hudební klipy. Je to ale nahovno optimalizované ten Vivat. No. Je to prostě slovenská hra na Slovensku. Slovenský GTAčko. A... Dej tam ještě tu reklamu, ty prase! Já se jdu podívat na Brunklík Lore, už toho mám dost. Jdeme pofarmit diváky pořádně a tě můžu zase všechny odehnat, až tam zapnu tu hru. Tady tenhle ten díl dostal 46 000 zhlídnutí. Počkej, já se jdu kouknout, kolik to vydělalo, kolik aspoň mám z toho utrpení s těmahle třema, ty vole. Fakt, kokoti, absolutně rozdrcená morálka po tomhle dílu s těmahle třema. Jo, tak nevydělalo to dost, to nebylo dostatečný bolestný, co to video vydělalo. Kolik má dislike'u? Actually moc ne, on to Flektor se stříhal tak, aby to nebyla taková bolest, jaká to byla live. Co to je za klip? Divil by ses, jak dokážou více. On má tři čtvrťáky, jak Pavel. Důvodu. Co jsem to nikdo neklipujte Herdinovi, nebo si vymyslet, že je založený. Jo. Tak jako jsem založený samozřejmě. Jenom založený člověk by dokázal trpět Vojtěchovo pokusy o vtipy. Furt to samý dokola. Pátej pokus o to, aby si dovolil začal dávat názvy kanálu a vtipu, klipu. Hele, já myslím, že jsem to navrhoval Šesbimu, ať to udělá. No nic, čete. Jdeme trošičku zabrousit do... Včera se dostal host od Jana Brunclíka, vypadá, že bude... Velká součást naší platformy, velká součást českého Twitche, takže je na čase, abych se o něm taky něco dozvěděl. Abych se trochu vyznal.